Vystudoval jsem zdravotnického záchranáře v Plzni. Na škole mě nejvíc bavilo asi práce s lidmi, záchranářské kurzy, které se týkaly horolezectví, plavání a lyžování. Po škole jsem začal pracovat v Českých Budějovicích na zdravotnické záchranné službě. Poté jsem se odebral na 2 roky do hlavního města Prahy a nyní pracuji pod plzeňskou záchrannou službou na výjezdové základně Sušice. Nejvíce mě baví na mé práci akčnost a že pro mě není práce zdravotnického záchranáře stereotypem. Dle mého názoru je práce zdravotnického záchranáře důležitá, jelikož jsme u případů první a mnohdy zbývají jen vteřiny na záchranu lidského života. Proč bych doporučil tento obor? Protože zachraňujeme lidské životy. Chcete zachraňovat lidské životy? Pojďte studovat zdravotnického záchranáře.